Takže hoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 22 z mapy Hofbergmann. A toto je již díl číslo, jenž si teďka nepamatuju, ale vím, že to vychází po... Jo, ještě 15. A vychází to po měsíci. Jo, prostě vychází po měsíci. No. Vůbec jsem absolutně teďka neměl chuť na starý stroje si zahrát, takže jsem se si určitě všiml, že jsem častěji natáčel nový stroje. A celkově jsem vůbec na to natáčení nějak jako teďka nebyl čas a prostě ani jako se do toho nechtěl, tak jsem si dával takovou lehčí pauzičku. Ale teďka už jsem zase tady. Měl bych se zase Hofbergmannu, nebo respektive tady tomu singlu, tady té sérii zase trošku pověnovat a já si musím sundat trošku citlivost zatáčení, protože mi to přijde docela dost. Citlivost řízení, zkusím stovku, jaký to bude, uvidíme. Takže jo, vychází to po měsíci, nebo respektive je to měsíc, co vyšla poslední epizoda z Hofbergmannu, no, každopádně. Každopádně tak. Já jsem si tady akorát dosklízel to pole. Dosklízel to pole a poorál jsem ho, to je všechno, co jsem tady dělal. Jo, takže... si teďka musím vybrat kameny z něho. Já jsem ho myslím i trošku upravoval mu vzhled, ono bylo tady do hranata dole, tak já jsem ho trošku jako takhle zaoblil, proorál, takže je takový jako lepší tvar. Každopádně jdu, jo, to se ještě vlastně zapíná Bčkem. Takže jdu si tady začít vybírat čutry, uvidím jak to dopadne, protože on tenhle traktor je docela, bych řekl, malej, slabý na to, takže uvidíme, no. Budu muset častit, asi to je vysypat ty šutry. Ale to nevadí. Každopádně. Ono teďka tady ani moc není co dělat, protože polí tady je mých málo, no, 3 pole, že jo. A hlavně kromě tohohle tady není co dělat s nima, takže proto. Jo, vidíte, tady jsem to trošku proorál, takhle to je hezky do oblouku, ať to není hranatý. Teď koukám, jsem zajel až nějak do toho křoví, ale to křoví nezmizelo. No, nechám ho tam. Čemu to nevadí, to je vidět, že to zarůstá. Takže tak. Já bych si s dovolením na tuhle práci zapl tady GPSku, protože ono to má docela malý záběr. A prostě mě to nemyslí dělalo blbě. Takže to bude zjít takhle s GPSkou, je to jednodušší, lepší. A jo, abych to dořekl, tak jsem prostě teďka vůbec nehrál. Tady z toho Bergman hrál jsem jenom velký stroje, tam jsem si něco dělal málo za kamerou. A toho jsem tak nějak skončil, no. Každopádně, co teďka mě čeká, chci si dodělat tohle pole. Teoreticky, já se musím podívat, vydržte mi. Já se jenom otočím, dělám si těch ouvratí víc, protože jedna je málo. Jak mi bude vycházet tady ta GPSka z osu dobrých, ale dobře to vychází, tím se to zarovná. Dá se ještě se dřetkev, olejna, ještě dá, hele, když to tady v říjnu udělám, tak je to v pohodě. Takže bych sem hodil dřetkev, ať mám jednu fázi, už můžete vidět, že se mi zvedá zadní kolo. No, teďka se, jak zpomalí se otáčky jeho, tak se mi to zvedá, no, to je těžký vepředu moc. A couvat tady fakt nechci s tím. Takže si sem dám řetkev, ať mi to tady se aspoň zahnojí. No a na jaře tady pak něco zaseju. To si myslím, že to pak budu muset znovu orat, že jo? Nebo měl bych. Tak to úplně nechci, asi řetkev. To asi úplně nechci řetkev, no. Takže
Takže tak. Jo, to mi připadá, že jsem si tam ještě nedal tu upravenou verzi té mapy, no nevadí. Mimochodem vyšel update, myslím, že o tom dělal Krycák video, že vyšla updateovaná, nebo respektive nová verze mapy, která je trošku jiná, co se týče farmy, je trošku předělaná, je trošku rozšířená, takže určitě to, no, jakmile bude veřejně dostupná. Já jsem se teda nedíval, protože jsem na to zapomněl, ale podívám se, jestli náhodou už není, protože to video, co dával Krycák o tom updateu mapy, tak už je, no co, 14 dnů minimálně, možná 3 týdny starý, já to teďka přesně nevím, ale jo, bude, no, to je přesně ten problém, o kterém jsem mluvil, jo. Takže já to musím nechat dole a je to vysypat takhle. Tak. Tak, je to. Chci mu pořídit závaž nějaký dozadu, no ale já ho nemám. Jo, takže koho to zajímá, tak ho určitě viděl to video. Kdo ho neviděl, tak ve zkratce. Sedmička je trošku jinak, tady je udělaný takový vedlejší ještě plat s bokem, což je super. Že tam je silo a tak dále. A je mapa rozšířená. 19 je trošku, tady myslím je cesta nahoru. Vinice je do půlky zkrácená, tady je takhle les, mám pocit. A celkově ta mapa je myslím rozšířená takhle někam pod site, ten celý výběžek, tady je prostě ještě pár polí navíc, nějaký výrobny a tak dále. Takže říkám, jakmile se ta verze objeví někde veřejně, nebo prostě bude na stažení, tak si to určitě přehodím a budu pokračovat s tím novým savekem. Akorát to prostě, jak říkám, no, budu muset asi začít odznova, ale to si myslím, že ničemu nevadí. Protože tady nemám zatím žádný postup, že jo, tady mám akorát, co jsem udělal, no, sklidil jsem to jedno pole a to je všechno, co jsem udělal. Doslova to si myslím, že je druhá epizoda, tohle, z té mapy. Takže tak, no. Jo. Takže to si myslím, že jako nebude ničemu vadit. No, takže prostě jakmile se k té nové verzi dostanu, tak bych to přehodil, ať můžeme balit. No, to je myslím třetí ouvrat nebo co, já si myslím, že by to mohlo být v pohodě, že už bych teďka mohl jezdit rovinky, co? Asi jo, vidíme. Tak, je taky trošku divočejší to zatáčení. Jinak, ne, špatná klávesa, no jasně, ulož se. Je tady, jo, žádné mise, když dám refresh, tak tady nic není, tady není žádná mise, no tak to je špatný. A co je fakci, jen co fakci, dobrý jo, co by se mi mohlo hodit. Ne, traktor, 100 koňové, ale já mám 120, to je pro mě zbytečný. Nějaký rozmetadlo, to já tam mám všechno. Asi nic teda, to nevadí. Já si asi musím koupit to závaží. Aspoň nějaký. A nebo já se podívám, hele, vydržte mi, kde by to mohlo být, počkej, to bude, jsem špatný tady. Myslím si je dolů, tady úřed vapek a najít si 120 bez předku, nemůže mít třeba čelní ramena, upevňováč, nemůže. To je blbý, já bych třeba měl z toho přední ramena. A nebo si prostě pořídit nějaký lepší stone picker, no, protože to asi není úplně dobrá volba, koukám. Nic, zajedu si to asi vysypat, to bude vysypávat zhruba okolo do těch 20%, no musím.
Tak, co je, sypeš? Jo, aha, tam asi nebylo místo. Tak. Pokud byste věděli o nějakým pěkným sběrači kamenů, tak mi to rozhodně můžete napsat, nebo mi ho třeba na něj dát nějaký tip, odkaz. Protože by se mi to fakt šiklo. Nějaký jo, tady za starý stroje, který bych mohl ptát zeptorem. Ono by tohle nebylo špatný, takováhle konstrukce, kdyby to třeba mělo na boku kola. Jo. A bylo to jako tažený za traktorem. To by nemuselo být špatná konstrukce. Jo. A nebo prostě i klidně takhle vepředu, ale mít to svoje kola, aby to prostě nevyselo celá váha na traktoru. Ale na těch kolech, jo. Takhle to prostě mi to strašně přetěžuje traktor a pak se to zvedá, no. Ale tak, hele, nemůže být každý den posvícení. A to stejně má větší záběr, než jezdím, protože dívejte, co tady zbývá za nudličku. No, to je jedno. No, takže asi tu řetkev sem dál nebudu, mě to nechce totiž znovu orat, abych pravdu řekl. Tak se mě nechce. A když to vemu nějakým kuličkama nebo něco takového, tak si myslím, že to bude v pohodě úplně. Mě to nebude ničemu vadit. A má fakt pěkný zvuky tam za to, ten je fakt dobrý, ten se mi líbí. Pěkný model, pěkný zvuky, dobře jezdí, dobře tahá. Já jsem spokojený s ním. I vevnitř vypadá pěkně. Hráš na tu zaprasenou podlahu, no ale tak s tím člověk nic nedělá. No. Na kontě mám ještě 165 tisíc. Tady jsou docela dost drahý pole, takže já úplně nemůžu si moc vybírat, jo. No, 11 bych mohl, 2 bych mohl a tím asi končíme. 9 ještě. Tím asi končíme, že to jsou ty nejmenší pole na mapě. Kor teda 11. Nebo možná jako 5 je asi menší, možná, nevím. Takže tím pádem končíme, protože fakt tady už jako není moc co, no. Tak, já se kouknu, když mám teďka chvilku času, já se kouknu, jaký to závaží. Určitě by to mohlo pomoci, myslím. Je tady nějaký zetorácký přímo. Je, ale to je toto. To je do těch... To je přímo jako, jo, napředek, to není dozadu, jo. To je jako napředek na 70 a prostě nic jiného tady není, no. Takže já prostě asi budu muset vzít tady to klasácký 6, nebo tohle z toho, to, ať to není prostě značka. Tohle z tu 600 nejmenší, no, asi jo. Vezmu si to, 650 je v pohodě. A hodím si to na farmu, tam než bych se dokodrcal. Jestli si jdu ještě pro závaží. A uvidíme, já to schválně nebudu teďka vysýpat. A vezmu si to, nechám se tady na zemi a pak si to zkusím vzít s tím závažím, jestli mi třeba to závaží nějak výrazně pomůže, nebo ne. Jako ono se tam nestratí, že jo, ale jako je pocit, že bude na toho zetora moc velký a moc těžký. Jako když bude těžký, tak to ještě v pohodě, ale když bude moc velký vizuálně. Tak, tady zaparkovaný vozový park. Mimochodem, už jsem vyřešil, nebo už jsem asi přišel na to, proč mi nešlo sypat do té vlečky.
Ona tam pravděpodobně byla plachta, ač teda jako nebyla, že jo. No. Ona tyhle nástavby, co tam mám teďka, tak ona tam je a je jakoby složená, není to přikrytý. Ale na té vyšší nástavbě ona tam jakože byla a byla zavřená, zapachtovaná, ale vizuálně tam není a nebyla zapachtovaná, jo, takže proto. A jako, ale nevím zase takové, to závaží, to je v pohodě, jsem se bál, že bude horší. Jo, takže prostě to dopadlo, takže jsem tam nechal tyhle. Pak to samozřejmě můžu vyzkoušet s tou větší nástavbou a uvidíme, jestli to jsem měl pravdu nebo ne, ale pokud se mi to tam někdo vypsal do komentářů z vás, já jsem si toho prostě nevšim, takže co se dá dělat, no. No, jako zatím to vypadá, že to pomohlo, to závaží. Tak uvidíme, zkusím ještě udělat jednou nahoru dolů řádek. Co to snese, jestli to jako pomůže výrazně, až tak je to vyřešený. Když to třeba vydrží třeba do 30-40%, jako jednou tolik, tak to bude super. Je to lepší, než jezdit vysypat každých tamhle 15% nebo co. Tak, dáme si taky nějaký pohled zevnitř. Já jsem měl jít až tam, že jo. Co už. Třeba se to vytočí, no spíš asi nevytočí. O jeden řádek širší by to bylo, tak by to vyšlo. Tak jeden. To začíná tak jako, máme 25%, já si myslím, že jeden řádek to ještě dá nahoru dolů, ale to už bude asi jako maximum, možná že už i dole to nezvednu, protože to bude těžký, možná mohu vysypat teď, no, ale co, už jedu a uvidíme. Tak. Jo, ale jak musím říct, že takovýhle velikosti pole, jako jsou okolo farmy, tady to 6, 5, 2, 3, 7, 11, no 11 je docela taky malá, ale je to v pohodě. Tak takovýhle velikosti pole jsou na tohle z toho moje malé farmaření absolutně ideální, nebo aspoň teda takový z toho mám pocit, jo, že mi to fakt jako vyhovuje takovýhle políčky. To je během chvilky hotový. Dobře, není z toho takový výnos, je tam málo toho, ale je to jako v pohodě, mi to přijde, jo. No, přijde takový, jak když jsem hrál český údolí, prostě takový menší. Ještě třeba jednička, jo, ale to už jako je potom docela velká. Jo, nebo maximálně tady 14, jo, 4, ale to už jsou docela velké pole právě. To už není jako úplně na obdělávání tady 70, no. Tak co, zkusím to zvednout, zvedne se to, hele, drží. Tak to je v pohodě, tak to můžu ještě valit. Aspoň ještě dva řádky udělat. Jo, takže zatím... Já teda nevím, jestli se nějak tyhle ty pole okolo farmy změnily s tou novou verzí, ale jako pokud ne, tak to bude super. Zatím bych zůstal tady na těchto menších polích, samozřejmě bych řešil ty produkce, co tady jsou v mapě. Tady bych si úplně asi nechtěl stavět svoje produkce nějaký. Nevím, co je nově v té nové verzi, ale tady třeba na téhle není pekárna, jo. Takže tady bych si pekárnu asi postavil, uvidím, co bude v té nový. A prostě podle toho se budu jako zařizovat, no. Jo, už tak. A už tady fakt jako není potřeba produkce nebo ty výrobny stavět, protože tady jako jich je hromada, jich tady hromada nových, třeba ta vinárna a tohle. Takže prostě
jo, tady prostě budu farmařit jenom s tím, co je, nebudu se tady nic stavět, což na rozdíl od série z nových strojů, kde si ty produkce jako chci postavit, že na té mapě nejsou žádný, tak si je chci postavit, ať to prostě využiju, jo, je to novinka v téhle hře, tak ať to prostě, vlastně v tomhle díle, tak ať to prostě nějak jakoby funguju s tím. To chci nasypat co nejvíc vzadu, ať nedělám si tady hromadu moc velkou vepředu. Tak. Já jsem to skončil tady, že jo. Ne, špatný řádek, stačí o jeden vedle potřebuju. Tak, jedem. Tady pizda, no, zbyla nepouraná, to nevadí. Už se nic nestane. Úplně nevím, co si sem teďka, mám tady řepku, pšenici, řepku. Co sem dát, no. Jsem něco chtěl, nebo nechtěl? Teď vůbec nevím, co jsem něco chtěl. A mě je divný, že tady nejsou mise, tady by mě by aspoň ty supply mise, ne? Že tady nejsou. Zajímavý. Teď já přemýšlím, co jsem si chtěl zaset. Já vůbec nevím co. No, asi až něco, co se seje v březnu, že jo, nebo v dubnu teda. No, tady pak je jako výběr všeho. Že uvidím, no. Byly tady sojový boby, takže ty teďka tady mám v sile, ty úplně nepotřebuju. Asi, já nevím, no, co. Jako, asi by se mi šiklo ještě nějaký obilí, protože mám širok, no. Nevím, to až to přijde, tak to budu řešit, co tam zaseju. No. Takže já vlastně teďka dodělám teď si tohle z toho, dodělám ty šutry. Uvidím, jak to stihnu, jestli to budu dělat na video nebo ne. Myslím si, že to úplně nestihnu celý to pole dodělat. Já to tady už bude, myslím, jako zbývat trošek, nebo možná to stihnu, uvidíme, budu jezdit, dokud to půjde. A dokud teda jako to, je čas. A zbytek bych si udělal za kamerou, pokud něco zbyde. Každopádně, co dál? No, dál budu asi posouvat čas, nebo respektive posouvat měsíce spát. A budu se pomaličky připravovat. Já mám 13, tyjo, to abych mohl udělat něco s loukou. My jsme si udělali nějaký balíky nebo něco. Já to já nemám výbavu zase, to je špatně. No uvidíme. Uvidíme a to se ještě tak dozvíme v příštím díle, teďka nechci nic plánovat. A prostě budu dělat to, co bude se namané, ale asi něco s tou loukou, no, musím zpracovat louku aspoň. Udělat si z toho pár balíků. Protože zvířata nemám žádný, tak abych mohl, mám akorát, no jasně, no, tady ovce, kozy. A kuřata a koně. Aha, tak to, počkej, co? Co by se žít nemal zvířata? Tak asi mám, tak jsem asi nakoupil. Každopádně pro ně tam krmení je, pro tyhle sty, pro kuřata taky. No, uvidíme. Uvidíme, jak se rozjedou tady kozenky. A podle toho budu tam něco. Asi jako sena tam je dost, zatím to úplně nepotřebuji, ale třeba jako tu siláž, která by se mohla nechat dát dobře prodat. 527, to jde docela. Tak si udělal silážní balíky.
Protože proč sakra ne, že jo, posekat a udělat balíky, to je v pohodě. A na to ovíjení tady jsou tyhle ty ovíječky. Jo, nebo tahle ta ovíječka, to je za traktor, to se má nabere balík, ovine, vyhodí, to je jako stará sypma, takže asi polská, předpokládám. Takže to by tím šlo udělat, no. Která teďka vyřešit to, jak to posekám. To bude to nejhorší na tom. Tak, chytni se a jedem. Se chtěl podívat, tam už musím mít, jo, vyrábím kozí sýr, vyrábím. Protože proč ne, bylo tam dost mlíka, takže jsem ho tam navalil, vyrábí se mi sýr a jinak tady nic neběží. Takže to je v pohodě. Sýr ten se dá prodat za dobrý peníze, takže to je super. No, takže jo, plán zní následujícně, příští měsíc se podíváme na nějakou tu trávu, já to musím nějak vymyslet, jak to vyřeším se sekačkou, že kobylka ta mi přijde docela drahá takhle na začátek, chcem dát 100 000 přes 100 000 jako za kobylku, kterou teďka použiju jednou, ale asi ji půjčit, no ale to ještě nějak vyřeším. Já si tady dodělám teďka ty šutry, to už nezabere moc času a pole nechám teďka zatím ležet, protože nevím, co tam chci, a možná můžu pohnout, tak všechno, a to asi není potřeba. A teda budu řešit tu trávu v příštím díle. No. Takže jo, to bude tak nějak všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nemáte, dejte odběr se zvonečkem. A u příštího dílu teda zatím čus. A nezapomeňte napsat do komentářů a poradit mi třeba nějaký ten sběrač kamenů. Zatím čus.